Lačo Divés, vítejte u dalšího dílu pořadu Tuke Talk, ve kterém vám už 4. rok přinášíme příběhy zajímavých a inspirativních Romů a Romek, kteří jsou úspěšní, mají za sebou silný příběh a mainstreamová média o nich většinou ani neví. Dneska jsme se rozhodli představit vám trochu jinak mého kolegu, moderátora, hudebníka, skladatele a taky podnikatele Feriho Barkociho. Ahoj Feri, vítej v Tuke Talku. Tak to je náš první společný rozhovor, na to si i ťuknem. Feri, já si to pamatuju jako dneska, když jsme se potkali před těmi 5 lety. To bylo na Django Festu v Brně. Ano. My jsme tam hráli s kapelou Ferry and the Gypsies. To byl jeden z našich prvních koncertů dokonce. Možná úplně první. Fakt? Ano. Já si pamatuju, my jsme už tehdy věděli, když jsme zakládali Tuke, že chceme hudební magazín a moderátora, který bude moct hrát s tím hostem. Ty jsi byl úplně jasná volba. Já si to pamatuju, jak jsem tě viděla tam na tom pódiu a říkala jsem si, jo, to je on. Tak jsem ráda, že nám to klaplo a že nám to spolu vlastně vydrželo v tomhle smyslu. A řekni mi vlastně, jak začaly tvoje začátky hudební, taková ta klasická otázka i z Amarela Utara. Asi na základní škole, kde jsem asi ve 13 letech začal chodit do kytarového kroužku. Začínal jsem jako různýma, já teda nemám vůbec hudební vzdělání, to je potřeba poznačit, protože jsem v podstatě samouk. Učitelka na té základce mě naučila, já nevím, pár akordů a prostě hráli jsme tam různé vánoční besídky a tak a koledy a nějaké trampské věci. No a pak jsem začal prostě poslouchat jinou muziku, Věra Bílá a Kale, Gypsy Kings a tak dále. A tam mě to prostě chytlo, tam jsem si řekl, jo, měl bych se sebou něco dělat. Tak jsem začal jakoby tu kytaru trošku víc studovat. V 15 letech mě oslovilo divadlo Líšeň s jedním představením, který se jmenuje Chytrý hloupý Rom, jestli bych tam nechtěl hrát na kytaru. Ještě s jinýma muzikantama z Brna. A v té době jsem se poznal s Milanem Horvátem, to je vlastně primář z cymbalové muziky Horvátovci. A ten mě jako navedl úplně na tu laťku, kdy vlastně, když se učíš hrát na nějaký nástroj, musíš znát i nějakou filozofii těch akordů, poslouchat se, co zpíváš a tak dále. A ten mě tam vysvětlil jako, za tu dobu, co jsme spolu hráli, tak mě vysvětlil různý jako triky, jak vlastně ten akord používat a tak dále. Takže tam vlastně začala taková ta hudební kariéra, jestli to tak můžu říct. Takže Milan Horvát, vlastně syn Eugena Horváta, přes něj ty si vlastně tohle načerpal, ano. To je super. No já jsem viděla, že divadlo Líšeň chce obnovovat to představení, že to je vlastně skoro 20 let. Už to obnovili. Ale já bohužel nemám moc času, tak už tam nemůžu moc hrát, no. Jsou tam někteří muzikanti tam zůstali, ale tím, že už mám rodinu a nějak svou práci, tak bohužel nemůžu jako tolik hrát. Hrál jsem tam, teď co to obnovili, jenom jednou. Bohužel. Já jsem to ještě neviděla, to je ostuda, tak já doufám, že se mi to jako podaří. Ty jsi zmiňoval, že ty jsi chodil i na hudební soutěže, taková ta klasická brněnský skřivánek. No, to bylo na té základní škole, no. Prostě když jsme se učili hrát, tak mě učitelka posílala na různé soutěže a tak. Ale dokonce jsme i vyhrávali, jako my jsme, na základce jsme měli kapelu, kde byli taky jenom vlastně Roma. A jezdili jsme na, já nevím, jestli ti to něco říká, dětský porty. Jasně, ano, porta. A vždycky jsme jeli na oblastní kolo, to jsme každý rok vyhráli, a pak jsme jeli na finále, a to bylo v Praze. A tam jsme vyhráli asi 2krát. No, tak to je dobrý úspěch i tak. Jako a většinou jsme byli druzí, jako. Takže je dobrý, no, to bylo jako dobrá zkušenost. A kam jsi chodil na základku vlastně? Na základní škola Křenová v Brně. No a vlastně ty máš za sebou i zkušenosti s Idou Kellerovou, je to tak? Ano. To bylo taky kolem 15. Ono v těch mých 15 se to hodně dělo, takže to bylo taky, mě bylo asi 15, kdy vlastně jedno občanské sdružení ještě v té době z Brna pořádalo každý rok jakoby letní tábory a bralo nás na ty tábory. My jsme jezdili na vlastně... Svojanov. Ano.
na Hrad Svanov, kde Ida Kellerová každý rok pořádala festival. A před tím festivalem byl takový vždycky týdenní tábor pro romské děti, kde vlastně byly různý hudební workshopy a tak dále. A vlastně vyvrcholením toho tábora bylo vystoupení na tom festivalu. Takže tam taky taková ta zkušenost. A tam jsem právě potkával zase jiný muzikanty, jiný lidi a hlavně samozřejmě velkou ikonu romské muziky, paní Idu Kellerovou. Takže vlastně kolem těch 15 let se ti sformovaly i ty věci, které tě pak... To byla taková inspirace do té hudby ještě vlastně dál. Mně se líbí, že ty vlastně skládáš i vlastní hudbu. Ano. A kromě toho vlastně vedeš i svou kapelu, že jsi takový jako produkčně, manažersky, kreativně schopnej jako na všechny strany. Snažím se, no. Myslím si, že jakoby každý zpěvák a muzikant by měl jakoby skládat svou hudbu. A proto to taky dělám. A tu hudbu chceš pak nějak těm lidem předávat, takže si samozřejmě postavíš kapelu a prostě funguješ nějak, no, a snažíš se do toho dávat takovou tu energii a předávat to těm lidem na těch koncertech, no. A je něco, kam bys teďka pozval lidi na nějaký váš koncert, třeba od dubna dál? Ano. Teďka teda momentálně funguje projekt Jenom Ferry, protože kapelu jsem na chvíli rozpustil, chci trošku se věnovat sobě a jakoby ještě víc těm svým zájmům. Mm-hmm. A 14.4. hrajeme v rámci Mezinárodního dne Romů v Novém Jičíně, který tam pořádá Veronika Kačová. A pak hraju 28.5. hrajeme na Světovém festivalu Camoro. A na to se moc těším. No tak to bude určitě super. Takže doražte. A Ferry, tvoje rodina, ty jsi z Brna, ale vaše rodina není z Brna, tak odkud vy jste vlastně jako... To je takový zajímavý příjmení, to Barkoci, co máš. Tak. Já jsem se narodil v Brně, moje mamka taky v Brně. Moje babička, mamčina máma, do Brna přišla. My pocházíme teda ze západního Slovenska, je to hned tady za hranicema Senica, Šaštín, Straže a tak dále. Jsme záhoráci, takzvaní západňáři. A příjmení Barkoci, hele, nevím, kam jsem kde k němu přišli moji předci, ale co jsem tak jako studoval na Google, tak by to mělo být jako z Maďarska, takže si myslím, že mám jako předky někde v Maďarsku byli a prostě přišli tam na to Slovensko, tam se usadili prostě na tom západním Slovensku a žili tam několik generací prostě. Jo. Až doteď, ještě doteď tam mám jakoby rodinu, takže... A jezdíte tam, jako na tu stranu? Ano, jezdím tam. Snažím, jako ne úplně za rodinou, sem tam se vidíme, ano, ale většinou tam jezdíme jako na rekreaci, protože tam je to strašně krásně. Jo, máš to rád tam. Ano, mám to tam rád. Je tam krásně a s rodinou tam jezdíme prostě přes léto různě se rekreovat. Jo. A ty vlastně kromě toho, že teda moderuješ, skládáš hudbu, máš kapelu a jsi taková jako kulturně činná osoba, tak vlastně i podnikáš. Ano. Jak to všechno kloubíš dohromady? Je to těžký. Je to opravdu těžký, protože dělat naplno, se věnovat jakoby rozjíždějící se firmě a do toho dělat muziku a ještě být s rodinou je strašně těžký. Samozřejmě doma někdy vznikají různý polemizace o tom, jak bych měl být víc doma a tak dále, ale prostě já jsem takovej, do toho se mnou šla moje žena. Tohle až uvidí, tak normálně mě. A jako potřebujeme peníze, tak musím být v práci a chci mít i svůj jakoby ten umělecký život, nějakou tu svou prostě to svoje uvolnění a to je ta muzika pro mě hlavně, jako tady ty umělecké věci, všechno, co se toho týče, vlastně moderování. Já to neberu jako práci, ale jako opravdu takový ten můj free odpočinek. Relax. No a pověz, samozřejmě budeme točit letos Amarela Vutara, už připravujeme spolu věci, ale to ještě si necháme jako překvapení. Řekni ty, jakou máš vizi vlastně vzhledem k tomu pořadu, co ty by si chtěl i do budoucna? No,
Vize z Amarela Wootera je velká. Chtěl bych určitě to posunout ještě dál, než jsme, což už nemůžeme prozrazovat asi, ale myslím si, že tento rok to posuneme a určitě bych to chtěl dostat na tu nejvyšší úroveň, to znamená normálně prostě do televize třeba, jo, ať prostě lidi poznají kvalitní romský muzikanty, opravdu kvalitní romský muzikanty a prostě ať si to užijou, tak jak si to užíváme my s něma. Jsou určitě věci, které připravujeme, tak to postupně budeme dávat ven i jako takový překvapení, ale já jsem ráda, že se ukázalo, že Amarela Wootera je jako nosný, že se na nás diváci koukají, že je to baví, to je strašně super. Ukázalo se, že to je i inspirativní pro nějaký další lidi, kteří třeba dělají další pořady, tak nás to v podstatě těší, že jsme jako inspirace z Amarela Wootera. A prozradím, že bychom vlastně chtěli do budoucna i evropský hosty. Ano. To jsem nechtěl říct úplně naplno, ale ano, můžete se určitě těšit na prostě obrovské hvězdy, romské hvězdy z Evropy, muzikanty a zpěváky. Takže určitě se máte na co těšit. A těšte se na další díl Amarela Wootera. Super. A když už ti představujeme dneska, Ferry, řekni, co ty máš rád, kromě teda té hudby a toho, že se relaxuješ hudbou. Tak, hele, víš, co mám rád? Mám rád strašně moc dobré jídlo. Mám rád dobré jídlo a být s rodinou. A to je právě ono, někteří lidi, my třeba když jedeme jako s rodinou na dovolenou, tak někteří lidi řeší tu dovolenou a ty památky tam. Ale my, když řešíme dovolenou, tak řešíme, první věc, kterou řešíme, je prostě, jestli na tom hotelu dobře vaří, nebo v okolí prostě, aby jsme se fakt dobře... Protože myslím, že jako k té dovolené to patří, ty gurmánské zážitky. A vlastně na tom jsme se i s mou ženou prostě poznali, jako na dobrým jídle. Ona je úplně stejný typ, jak já, prostě ona má ráda dobré jídlo. Děcka taky, takže to je vlastně celý život. Od té doby, co spolu jsme, tak nás to provází prostě. A ty jsi zmínil svoje děti. Já vím, že tvoje dcera, jak jsi o ní mluvil, je taková hrdá Romka. Tak to mě zaujalo. Prozradíš něco o svých dětech? Ano, můžu. Tak malá to je prostě opravdu hrdá Romka. Ona teda já ji teprve začínám učit romsky. Protože my doma moc romsky nemluvíme. Já mám ženu Češku, ale snažím se to naučit samozřejmě i jí. Malej už mě rozumí, ale moc nemluví. A malá teda jako úplně se zamilovala prostě do romské kultury. Všeobecně jako do romské kultury. Má ráda muziku. Dokonce teďka normálně na zušce jí učitelka řekla, jestli by nechtěla na vystoupení zpívat romskou písničku. A chtěla? Chtěla okamžitě, prostě tak se bude učit jako píseň od Věry Bílé, Pašo Paňory. Ano. Tak bude mít první vystoupení. A má prostě ráda, ona prostě po mně, no. Malej je takový, ona bude spíš takový ten hudební typ. A malej, ten prostě má rád ty jakoby sporty hlavně, jo. On teďka prostě dělá, jak jsem ti říkal, prostě bojový sporty, dělá Muay Thai, jezdí po turnajích a tak. Takže ten se dal úplně jinam. A tak, prostě tak, no. Mají se dobře a mají jako podporu od tebe, aby mohli dělat, co je baví. Ano. To se snažím úplně od malička, jako je podporovat v tom, co chcou. A s nějakou mírou, ale... Jo. Že to pak stojí strašně moc peněz. Děkuji moc za rozhovor, Ferry. Já děkuji za pozvání. Že jsi udělal čas na mě. A s váma se těšíme na další díl pořadu Tuke Talk. Budeme rádi, když nás budete odebírat, sdílet naše videa, anebo nám i napíšete do komentářů, jakého hosta nebo hostku byste chtěli v pořadu Tuke Talk, anebo Amarela Wootera vidět. Mějte se krásně.